My máme na dráze účastníky bojů číslo 7. Je to boj o druhé místo z mého pohledu zatím ve vedení jednička, tedy Chasing Lens. Následovaná dvěma dalšími, je to boj mezi dvojkou a trojkou. Mám je to rád, že Kyrena otázka se podařila dvojka nahrát náskok na trojku, takže Chasing Lens, Delty Dream a Cora, to je z mého pohledu výsledek bojů číslo 7, Vypeč, Sprinter, Fena. My si počkáme ovšem na přesný výrok rozhodčích výsledky časomíry. Každopádně toto byl 207 vypadky sprinterky.
bylo odstartováno. My máme na brázdě další účastnice. Tentokrát je číslo 8, vypadky sprinterky Penny, ve vedení zatím jednička, teď mi Buken, následovaná dvojkou, Delku Shine a závěsí za nimi s většinou zastupem Sara. Takže zatím i cílové zatáčce ke Buken, Delku Shine a Sara. Počkáme se na přesný výsledek, časomíry a výrok rozhodčí. To byl každopádně běh číslo 8, vypad sprinter Pena, prvního kola rozběhu. Dostáváme se Sprinter Pes, s jedničkou Apollon, dvojkou Camaro a s trojkou Descartes. Můžete být připraveni do boxu a za malý okamžik můžeme odstartovat běh číslo 9, vypad Sprinter Pes. Tak a bylo odstartováno, na dráze máme další tři závodníky. Zatím v první protější rovince je to Kumel, je to boj o první místo, ze kterého se vyčlenuje Apollon, ale velmi těsně následovaný Camarem a Descartem. Stále je to boj, zejména teď o druhé místo, takže Apollon a cílové rovince zadní boj. Z mého pohledu v něm vítězil Descartes, který vyskočí se tři a velmi těsně za ním Camaro. Dvojkou, počkáme si však na přesný výsledek z časomíry a výrok rozhodčí. Každopádně to byl běh číslo 9. A my máme na dráze další závodníky, tentokrát je to tady Vypad Senior a Senior Sprinter, takže vidíme si Vyčo Randa, Vyčo Gardelu, Vyčo Bazu. Ve vedení zatím Runner s jedničkou, následovaný trojkou, tedy Bazu, a velmi časně za Bazu je Guardiola s dvojkou, takže zatím i pro cílové rovnice 1, 3 a 2 z mého pohledu. Počkáme si na přesný výsledek, výrok rozhodčích a to za malý okamžik a také za malý okamžik proběhne běh číslo 12 a uvidíme zde italského chrtíka mladého, mladou Fenku. Na dráhu a pořadí je zatím nejasné, ale už se nám oddělala jednička s trojkou, tedy Runner a Guardiola, dvojka se nám zastavuje v protější rovince, ale ještě stále věří, takže jednička, trojka, Runner a Guardiola věří do rovinky. Doufáme, že se nám přibrzdí kůže a to už se stalo, protože se nám z druhé strany Bazu rozhodl naběhnout kůži na teď v pořádku. Bude to Vypad Sprinter Fena, jedničkou Catch Me If You Can, dvojkou Pickpocket, trojkou Dare to Shine, se čtyřkou Dare to Dream a s pětkou Cora a s šestkou Xara. Takže prosím, připravte se do boxu a čeká nás finálový běh Vypadů Sprinterů Fen, běh číslo 44. Sedlišti se taktéž mohou připravit vypěti sprinteři psi, zde uvidíme tři finalisty s jedničkou Apollon, s dvojkou Descartes a s trojkou Camaro. Bylo odstartováno, my máme na dráze 6 vypetů sprinterů Fen v jasném vedení, nebo v jasném zatím ne, ale je dvojka, velmi těsně následovaná jedničkou, takže Pickpocket, Catchy Kicken, Pickpocket a Catchy Kicken stále bojují cílové zatáčce, trojka za nimi, mého pohledu na konec, dvojka, Pickpocket, Catchy Kicken, trojka, čtyřka, pětka a na závěr šestka. Určitě zapleskejte, krásný běh Vypetů sprinterů Fen a šestičlené finále dnešního dne. Tak, my budeme pokračovat dál. Teď...
odstartováno, my máme na dráze další vypety, další sprintery, ale tentokrát tři, máme tři finalisty, ve vedení zatím trojka, ale velmi těsné. Takže Camaro, Ampolon, Descartes, z mého pohledu výsledek tohoto běhu, určitě také zatleskejte, i krásný, velmi těsný finálový běh příčlený vypetým sprinterů psů, takže to byl běh číslo 45. A bylo odstartováno kůže v pohybu, stejně také v pohybu čtyři finálový vypeti psy. A my máme ve vedení zatím trojku, Cassius Clay, zatím dvojka Aristokrat, jednička Viz a závěsí za ním čtyřka I Am The Wind. Stále ve vedení Cassius Clay, ale boje zejména o druhé místo, ne, takže Cassius Clay, Viz, Aristokrat a na závěr I Am The Wind. To byl krásný běh vypetí psů. Finálový běh, další z finálových běhů dnešní velké ceny Mladé Boleslavy. Takže děkujeme vypetům psům běhu číslo 46, opět tři nejlepší si budeme zvát do středu oválu v závěru dnešního dostihu a nyní už nás čeká finále. Bylo odstartováno, my máme na dráze čtyři finalistky vypetů Fan v finále C. Ve vedení zatím dvojka Heart Hunter, následovaná jedničkou, tedy Aileen. Závěří za nimi trojka Orfe a čtyřka A-Class. Zatím stále Heart Hunter ve vedení Aileen, postíhá se. No, přesto od mého pohledu nakonec Heart Hunter vítězila v cílové čáře, velmi těsně za ní Aileen, Orfe a A-Class. Za malý okamžik se dozvíme výsledek tohoto finále C, vypetů Fan. Nás už teď však bude čekat za malý se čtyřkou Priscilla, pětkou Anna Chloe a šestkou Connor. Tak a my máme na dráze finalistky vypetů Fan v finále B. Ve vedení jednička Cinderella, následovaná šestkou Connor. A za nimi čtyřka se jim probojovala na druhou příčku. Takže za cílové rodiče jednička Cinderella, čtyřka Priscilla. Pětka z mého pohledu se jim podařilo. Anna Chloe a nakonec tedy
Máme tu další ztráty a nálezy, tentokrát červený košík, plastový, takže už se nám tady vystřídali skoro všechny barvy košíku na věži. Takže poprosím ztráty a nálezy, červený plastový košík. Tak a my máme připravené finále A, Vypetů Fen, to byl dosti, kde bylo asi nejtěžší se během dnešního dne probojovat, protože jak jste viděli, tak byly finále C, finále B. A nyní nás čeká to nejlepší z Vypetů Fen a my máme na dráze 6 finalistek. Ve vedení zatím jednička Coraline, následovaná dvojkou, tedy Candeliony, kousek od Mirovesup, trojka XFL, čtyřka Ula, a dále pětka šestku, takže pořadí zatím také je 1, 2, 3, 4, 5 a 6. To byl krásný běh, Vypetů Fen, velmi rovnoměrný, ale přesto krásný, určitě si zaslouží váš potlesk. 6 nejlepších Fen a bylo opravdu těžké se do finále A dnešního dne probojovat. Takže 6 nejlepších finalistek v finále A dnešní velké ceny Mladé Boleslavy. Dostih pořádaný kinologickým spolkem Interrock Bohemia Mladá Boleslav za podpory partnera společnosti Eminent, který dodává kvalitní česká krmiva pro psy a kočky. Budete se lukat tak Berkley, poté faraonský pesnik a nezávěr kubický Povengo. Oj. Tohle bylo plnění vítězního stolového běhu Aščar, který nám doběhl v čase 35,33. Trojka se nám hned po startu rozhodla, že neoběhneme 480 metrů, takže Izzy nám to hned na začátku oválu vrátila zpátky k majitelům, což nás mrzí, ale dál pokračuje dostih Anscenamon a Kantary Anat, takže Anscenamon a Kantara Anat nám běží svých 480 metrů a blíží se do cílové zatáčky a tedy i do cílové rovinky. Zatím stále ve vedení Anscenamon, následovaná Kantarou Anat, takže Anscenamon, Kantara Anat, to je z mého pohledu výsledek faraonských psů Mix, běhu číslo 53. U Kantary Anat, což byla dečko číslo 2, bych opět rád vyzběhnul minulý týden mistrovství světa ve Finsku, kde se Kantara Anat...
Vnímáme na dráze poslední finálový bod, Ibiský Flamingo, čtyři finalisté, zatím pořadí nejasné. Nyní se nám to po první zatáčce vyčlenilo a dovedeme Katelnici Míčko, následujeme Eriksen s dvojkou, za nimi trojka, tedy Albor a čtyřka Benedis. Takže pořadí zatím 1, 2, 3 a 4. A i cílové Anunsen se nám oddělil v poslední zatáčce a do cíle probíhá první Erik. Závisí za ním 4 a 3, takže Kazajon bohužel nám to před cílovou rovinkou opravdu vzal a otočil, nyní sice dobíhá, ale to nás mrzí za Kazajona, prostě dnes si řekl, že ne. A my se tedy budeme těšit na ty nejlepší 3, což v tomto případě bude celé jistě bez Kazajona.